Vítejte u nového videa na kanálu ZEK. Viděli jste někdy nějakou trať, která vede do kopce? Já teda určitě ne. Nebylo by to ani fyzicky možné. A odpověď na tuhletu otázku, proč vlaky nemohou jít do kopce, se dozvíme v tomto videu. To je trochu záludná otázka, jelikož vlaky mohou jet do kopce, ale nejsou v tom zrovna dobré. Lidé mohou čelit svahu, který má sklon kolem 80 stupňů. To děláme prakticky pokaždé, když jdeme po schodech. Auta mohou vyjet svah, který má sklon asi 30 stupňů, než pneumatiky přestanou být přilnavé. Vlak však nemůže vyjet svah o velmi malém sklonu, jelikož jsou koleje a kola vlaku ocelová. Konkrétně mluvíme o sklonu 2 stupňů. Mezi těmito hladkými ocelovými částmi je jen malé tření. Je tam o dost menší tření, než je mezi pneumatikami na silnici. Stále má však větší přilnavost a vlak může rychleji zrychlit, protože je těžký a leží na tenké kolejnici. Jakmile ale stoupá do kopce, tak se mění rozložení jeho hmotnosti. Třecí síla je čím dál menší a kola se začnou protáčet na místě. Pokud však zvýšíme hmotnost vlaku, tak by dokázal vyjet i malý kopec. Je tu ale i jiná možnost. Existují totiž takzvané ozubnicové dráhy, po kterých jezdí vlaky, které mají místo normálních kol ozubená kola. Právě tyto dráhy se používají, když potřebujete dostat nějaký vlak do kopce, jelikož využívají k přenosu veškeré tažné síly. Nejvyšší ozubnicová dráha je ve Švýcarsku, což je místo známé pro svůj hornatý terén. Vlaky tedy přeci jen mohou jet do kopce, ale o dost lehčí pro ně je, když pojedou po rovině. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám nic neuteklo. My se opět uvidíme u nového videa. Zatím ahoj.